Otvíráme v podstatě slavnostně tři ulice. Ulici Smetanovu, ulici Tychobrahé a jak už jsem dnešním dnem řekl, ulici Burčákovou. Takže tyto uličky, rekonstrukce stála zhruba 17,5 milionů a bylo to všechny tři dohromady. A takže je to všechno provedené v Žule nebo v Čedíči, takže to dost má charakter toho centra našeho historického a můžeme říci, že kromě hlavňáku, který chceme ještě zpevnit dolů, tak vlastně všechny komunikace v historickém centru máme hotovy. Já bych zde chtěl poděkovat projektantovi, firmě CR Projekt, stavebnímu dozoru, firmě H-Intest, pracovníkům našeho úřadu a všem zkrátka, kteří se o to zasloužili. A byl bych rád, aby to tady sloužilo k tomu, aby celé město bylo krásné, aby vzkvétalo a aby nám to nikdo neničil. Takže ještě jednou to přestříhneme a pak si řekneme ten pozdrav. Můžu takhle střihnout na mě? Ne, vedle mě. Já nemůžu být první. Střih, to je jedno. Takže je to takhle. Dovolíte? Nemůžu přeskrat, máme většinu. My se chopíme svých číší a přípitek pronese pan perchmistr Burčákové unie, pan Adam Wagner alias Rudolf Poslušný. Vážení přátelé, je to teda vrcholná událost letošního roku v rámci Burčákové unie a protože jsme jediná unie, ani Evropská unie nemá hymnu, kdežto Burčáková unie se sídlem Hustopečí hymnu má, takže si dovolím vás vyzvat, abyste pozvednutím číše oslavili otevření této ulice a zanotujeme pouze refrém té Burčákové hymny. Takže na počest zvedněte číše a my začneme notovat a přidejte se k nám všichni. Výše číš, výše číš, výše, výše. A teďka jsme v období, kdy jedna ruka nepleská, to znáte ten film. Zkuste zapleskat teďka, nejde. No jo, to už tady bylo řečeno. Takže teď se přesuneme zase zpátky ke vchodu do zámku a tam bychom slavnostně otevřeli první část rekonstruovaného parku. Blíže vám tomu řeknu až tam, tak můžeme jít. Takže dnes další akce, kterou otvíráme, je první část rekonstruovaného parku. Máte možnost poznat, jak to vypadá tady a jak to bude vypadat tam. A chci vám jenom slíbit to, že příští rok by se ten park měl dodělat a pokud to všechno dobře dopadne, tak sem nasadíme i pávy, aby to karborundum jsme si nějakým způsobem připomněli, protože má ve znaku páva, že jo? A zkrátka chci, aby tady vzniklo takové prostředí, které je opravdu zámecké. A já zase mi nezbývá, než poděkovat paní architektkám, Tůmové a Stejskalové, poděkovat firmě Garden Line, poděkovat stavebnímu dozoru a poděkovat všem, kteří se o to zasloužili, Mirkovi Kochmanovi od nás úřadu a dalším. Takže, když dovolíte, paní předsedkyně... Ještě bych chtěl připomenout, pane starosto, když už vysazujete takový krásný park, tak by neškodilo mezi trochu ty stromy, které tady budou střídat, příště tady vysadit aspoň 100 hlav vinohrad. Už jste členem té Burčákové. Podívejte se do ono pod svak. To je starý už, mladý musíte vysadit. Ale to už jako... Takže když dovolíte, my jsme to... Tak spolu, my jsme to... Já myslím, že to je pro krásu a pro pohodu duše a budeme rádi, když se to zachová a bude to sloužit opravdu lidem. Tak a nyní si vemte své číše a tak jako třeba v lázních, my nemáme sice ty s těma
ty kalíšky, ale představte si, že to je ten kalíšek a pojďte se projít, je to opravdu hezky. Já jsem ještě o to slyšel privát. My jsme ten podnik.